Milí přátelé, vítáme vás na Jižní Moravě. U nás na Moravě si vaříme sami. A protože teď vaří všichni a všude, tak vám dneska bude vařit Michal a Zdenek. Perfekt. A co si navaříme, to také sníme, že Horste? Slíbili jsme vám krajovou specialitu. A máme pro vás super speciální rybičku rovnou z moravského krasu. A Michale, než to uvaříme, tak tady máme perfektní klobásky z Rohace. Zdenku, jsme připraveni. Grill čeká. Jdeme zapálit ohně. A kdyby náhodou, tak jsem dobrovolný hasič a zvládnem to. No a k výbornému jídlu Zdenku samozřejmě patří také výborné moravské vínko. Je pravda, že letos trošku vinohrady pomrzly, ale jinak jak to vidíš, Michale? Já myslím, že víno je náš poklad. No a konec konců, jak jsme to říkali směrem k Pražákům, měli jsme 4 základní druhy vína, já věřím, že si to ještě pamatuješ. Dá se, nedá se, dá se svařit a dá se Pražákům. No a vidíš, oni dneska skládají písničky, že hodí Prahu za hlavu a přijedou na Pálavu. Co by bez nás Moraváku dělali také. Přesně tak. Zdeno, tak vypadá, že se nám to povedlo. Však jsme také z Jižní Moravy, tady jsme doma, ne Michale? No a tak si to taky všichni společně užijeme. Takže na zdraví. Na zdraví a dobrou chuť. Přijďte 7. a 8. října ke krajským a senátním volbám.